Hele, já jsem gotový a vidíte tady došlo videa z World of Tanks. je s tankem VK 3001H, což je v dnešní době Tier 5 těžký tank. Ono, říkám v dnešní době Tier 5 těžký tank, protože tady to vozdítko má docela zajímavější historii než většina tanků ve World of Tanks. Já jsem ten tank hrál, vlastně to byl jeden z plných tanků, co jsem vůbec ve vodku hrál. Jo, tehdy v uzavřené betě, tohle byl t 6 tank a ne těžký a střední. A nebyl, byl vlastně v podstatě úplně jiný. Jo, tehdy já vedl na Tigra, co si pamatuju. A já se s ním už tehdy hrál docela dobře. On to byl totiž střední tak ve stylu, já nevím, k čemu bych to úplně přirovnal. Bylo to něco jako to VK 3001 Pet, který tady neprojíždí, ale projíždíte ten Tiger P, který je podobný, a, ale vhodně rychlejší. Ten tak byl takovej, hodně papírový, ten podosek byl strašně papírový, si pamatuju, a měl věž, kterou má dneska, pokud jsme po tu Panther, tu Schumelturm, kterou má ještě ta prémiová penze 4, tehdy to měla i normální penze 4, tehdy to mělo docela do německých tanků vlastně tu věž. A ještě měl krátkou 8 8 takže to bylo jako hodně mobilní, na podosku kompletně papírový, věž občas něco odrazila, měl nějaký skupin dělal, už si nepamatuju přesně jaký. No, tehdy se to taky nedalo tak snadno najít jako dneska ale myslím, že jakých 8 stupňů to aspoň bylo. A když jste to využili, tak ten tank byl fakt jako zajímavý. Takový rychlík, napadaj do boku. Nebylo to bezšpatný, ale nějak se to Wargaming pak rozhodl předělat tu linii a říct si, že to byl asi je asi spíš těžký tank, tak se to udělal spíš těžký tank a teďka to vede na VK3 Česku, která tehdy byla kdysi taky střední tank. Jo, takže jste měli vlastně, to bylo celkový jako zajímavý, že tehdy jste měli 3 VKčka, šestkový, ty byly střední tanky a měly 8 osmičky krátký. Jo, dneska je vlastně už jenom jediná. To VK31P je jediná, jediný T6 VK, který je metko a který má tu krátkou 8 osmičku. Tehdy byly tři. A dneska už jenom jedno, protože ten tank už je těžký tank a VK36 už je těžký tank, takže je to, je to trošičku jiné, než to bývalo kdysi. A jinak asi do vzpomínání, King to přidělal, teďka to je to těžký tank, vede pokud se nepletu na tu VK3 Česku a kromě jiného to vede ještě na to VK32 uh, nebo 30, 32 m který, ten tank, který je tady vedle, který vede na Pantera dnešní době, pokud se nepletu, je to takový ten prototyp Pantera. A ten tank jsem do teďka neměl, vlastně ještě v této chvilce chvíli ho nemám vyskoumaný, protože tehdy vlastně prostě neexistoval a pak když existoval, tak vedl z linie, která se mi úplně nehodila, že jo? protože já, jsem neměl ten tank, neměl jsem Dubruchswagena, nebo jak se to vyslovuje, nevím, a opravdu se mi nechtělo hrát toho Dubruchswagena, ještě jsem ani toho se neměl vyskoumat, že jsem musel ještě s nějak Splenze 3 vyskoumat, a toho, jsem mi pak vůbec nechtěl hrát, jsem dělal, jaký je to krám tady v vodku, v normálním, Vývod Vod Blitz to jde, protože tam má té k dispozici dělo, který má Penze 4, pokud se nepatu, tak nějaký takový dělo tam máte, nebo je to určitě dost lepší než, než tady v normálním vodku. A jestli si říkám, že se mi to hrát fakt nechce, pak jsem se rozhodl, že tam za to ty volné zkušenosti teda dám nějakých 14 nebo kolik tisíc. A pak jsem teda koupil fakt si tenhle ten tank. Jo, nevím, jestli to na těch 14 000 bojových zkušeností stalo, a fakt jsem nechtěl hrát dobu do Buchswagena a jinak bych se k tomu tanku a k tomu českému VK nedostal, takže jiná možnost tam bohužel nebyla, takže jsem musel. No. Ale to už asi dost historie, nebo vlastně ještě co bych řekl jednu věc, že je hodně dobrý, že ten tank, když jste hráli ostatní německé tanky, tak máte vyskumají pomou všechno, vlastně vyskumají snad úplně všechno, kromě pásu a věže, což bylo fajn, protože v základní věží jsem mohl mít to dělo Spencer 4, který není až tak tragický na tom týru 5. U těžkého tanku není až tak tragický, u střední tanku co ujde. A pásy se nějak taky dali a to nebylo tak drahý, jinak jsem měl motory vyskumaný, dělal jsem je vyskumaný, což je dobrý. Až už jsem u těch děl, tak tady na tom tanku je další taková úplně nostalgická věc, že ten tank má topový dělo, stejný jako měl Aufklärings Panzer Panther, nebo i Vinetu. Ten T7 lehký tank bývalý, můj oblíbený, tak ten tank má stejný dělo. Jo, je to tady to konický dělo, který má 135 průbono, teda 135 poškození, 157 průbono s bombonka má 21. Ale celou ústěho rychlost, solidní přesnost. Jo, je to parádní dělo. Tady u toho tanku bohužel, no bohužel, logicky nemá ani zdaleka tak dobrý chování a hlavně tak rycho, dobrou rychlost palby, jako měl na tom Aufkong Spencer Pantherovi, protože to byl ty 7 tank, takže efektivně to byl ty 8 tank tehdy. Jo, takže to samozřejmě muselo být lepší a i to, ta šestkový VK to dělo má taky. Ale tam je to takový, že je tam ta osmička, která má v podstatě s DPM, tak proč bych použil tohle dělo, když můžu použít osmičku která má větší alfu a která si u těžký tanku zdá lepší. No. Pokud byste chtěli snipovat, tak asi můžete použít i, i to druhý dělo, ale tam se radí hrát tu osmičku, jinak tady u toho, moc, tady u toho tanku moc zvolby není, jo. můžete hrát tady s tím dělem, můžete hrát soufnicí, Teda se určitě dá, akorát si nejsem stejný, pokud byste chtěli hrát s když můžete hrát s ze 4 s která je mnohem rychlejší, takže to je lepší, ale samozřejmě se to dá taky, a zvlášť pokud nemáte to obdělový skoň, tak to jde v pohodě, a pokud byste byli fakt milní hufnic, tak to určitě jde taky. No a ještě tady máte tady u toho tanku, pak to 75mm dělo tu L70, takovou tu klasickou, jak je právě třeba na, tom, na těch VKčkách v dnešní době, na tom VK 32M. Což není až tak špatný dílo, a tady to dělá ještě lepší, tady, takže no vlastně jediný, co tady to dělo nemá, je, že nemůžete používat hečka, to tak mají rád, že já stejně nepoužívám, takže mi to úplně jedno, a jinak to je to dělo lepší, má lepší průběhnost na obou municích, má lepší ústěho rychlost, jo, tady dělo prostě lepší, dej to jako je, je kolita. Jak už se, jak jste trošku viděli, až to uvidíte i tady v tom replay, jo, je to sedmičková bitva, což se snažím právě ukazovat spíš ty nejtěžší možné bitvy, nebo ty těžší, protože přece jenom to si člověk může odníst víc, než když je proti nějakým týmu 4 nebo to, který ho pomohou ani neprobijou, když nemá pancíř, tak to takový nějaký poučný úplně není. To by muselo být fakt už jako dost dobrá bitva. A to tady to myslím, že ani tak špatná bitva není, jako z začátku teda nic moc. No, Podařilo se mi tam trefit nějakého toho Challengera a tak, pak už jsem viděl, že je třeba se vracet a přišel jsem akorát čas, abych tady pomohl svým spojencům zabít tu 85 m ale stihl jsem se dostat na ten kopec, což je dost zásadní, protože ten kopec je plně extrémně silná pozice, zvlášť, že tady není Artina, tak je možná až v OP pozice, protože tady se dá bránit ten cap úplně parádně, oni máte pokud teď celý ten cap, oni to nemůžou v pohodě capovat, aniž byste ani nemohli a máte tady hoodown pozice, můžete takhle na sebe vykukovat, což je super, co až tak super není a to se netýká úplně toho tanku, že já tady nemám úplně až tak dobrou posádku. Já tam mám teda velitelku ženskou, plus pokud se nepatu tak řidič je dobrý nebo něco. Já jsem totiž tu posádku trénoval na tom T4 v eh, německým pravým těžkým tanku, který ale bohužel nemá střelce a nabíječe. Jo, takže střelec a nabíječ mají nějakých asi 85% tady v té bitvě, 88% možná, jo, takže nabíjení a chování dělá není zdaleka tak dobrý, jak by mohlo být, ale i tak víte, že to docela funguje. Jo, já nevím, když tady na nabíjení dělá 46, 7, 8, tak nějak, ale chování dělá, bylo až překvapivě dobrý, dej, na to, že přece on ten tak má normálně míření 2,5 sekundy a ta posádka tady, jak říkám, ten střelec není vůbec tak dobrý, Mimochodem, Tady ta je docela zajímavý, že tady víte fakt u té pozice. Jo, před chvíli jsme tam tady byli dva versus já ani nevím kolik. Počítat se mi to fakt nechce, prostě dva versus hodně. S tím, že na tom oba nejsme dobře, zvlášť jsem já teďka schytal ty 60 semičky a nezabil jsem jí zpátky. Předtím jsem schytal od Challengera, který má 280 alfů, takže to není vůbec žádná sranda. Já jsem teda taky dal, ale on má přece něco mě, víc života, hlavně jich je mnohem víc. Jo. Jich je nějak třikrát tolik než nás, takže to není moc dobrý. Dobrý je, že teď je 25 za to 3 4 oni jsou tak hodní, že vykukují tak nějak jako po jednom v kvítku. Moc nespěchá, nic ten backprint si říkám, tyjo, backprint jsem byl furt schovaný. Já si říkám, že až, až přijede, jak to bude asi blbý, nebo nevím. Předtím jsem ho trošičku asistoval pro tu E25, což bylo fajn, ale jako, no nevím, no teď koukám na tu 67, Podařilo se mi zabít, víte, tady to byla fakt jako docela šťastná rána, to je právě to, co říkám s tím chovajem děla. Já jsem ji potřeboval už zabít, protože to bylo otravná, předtím mi tam trefovala a no, další problém bylo, že ona byla nalevo jako jediná, takže díky ní měli nepřátelé na nás křížou palbu. Teďka už nemají, teďka už jsou všichni na pravý straně z mýho pohledu, takže to je fajn. Jo. Předtím ta 67 na to hrozně stěžovala pro mě, Zvlášť, mi ta 25. v tuchy nějak moc nepokryla předtím, teďka už se o to nemusím starat, což je, což je velice dobrý. Teďka už je moje hlavní, hlavní starost je to, kde je ten Black Prince, jestli furt stojí tam, nebo už, jestli už je někde tady, tak bych rád se poděl. On už je tady. Teď jsem ho zachytil tak nějak jako napůl nešikovně, byl bych radši, kdybych ho, při... kdybych ho viděl dřív. A tak já jsem už na ní nemohl, ale zase je to dobrý, než abych ho byl potom až později, když už by to byl najetý, mimochodem teďka ta Edace na ránu, což není vůbec dobrý dostat je od toho Challenger nebo Dickermaxe. Teďka jsem využil toho, že ten Challenger nedal tak úplně pozor na mě, jestli si byl sniper režimu nebo nestihl zareagovat a pěkně jsem ho dorazil, on má takovou velkou hranatou věž, takže na no to není až takový problém. Kdybych bych rád udělal to samý s tím Dickermaxem, i když z něj vidím tak milimetr, že to není vůbec tak snadný trefit. Já bych na strašně rád ale ne. Jsem ho chtěl právě dorazit, protože jsem viděl, že je to třeba, dorazit toho challenge a pokud možná i toho Dickermax, než přijde ten Black Prince. A už se mi to nepovedl, už tam ten Black Prince, jak si říká, no tak to je dobý, no tak to je asi konec. Ale 25 toho Dickermaxe se zvládá dorazit, ho tady pěkně překvapila a to nám trošku docela dost pomohlo. Ono, co si budeme nahávat, kdyby, ten, kdyby na sebe všichni ty přátelé počkali a nechali to Black Prince z prvního plně do života a má docela i do pancíře, tak bychom s tím neudělali asi nic. Jo, možná bychom párkrát trfili do Black Prince a pak by nás stříleli. Joey tak nějak jako. Ten Black Prince, já vůbec nevím, co dělal, tam úplně nějak čekal, koukal, já fakt vůbec netuším, co vůbec to dělal. A oni tady tak pěkně v klidu vykukovali, se mohli v klidu zabíjet, bylo to fajn, ale teďka už to je tak fajn není, protože si tady říkám, no, ten Black Prince se je blbý. Mě dá možná snad pravděpodobně, no, víc než 50% případů mě dá na dvě rány. A 25% dá na ránu. My bychom na ní potřebovali tak 8 rán, s tím, že by musel ještě všichni probít. To taky nebylo tak jednoduchý. Není to moc dobrý, no. Není to moc dobrý, ještě když v úvahu, že oni mají furt tu T20 tam někde. Je to blbý a co s tím teda, tyjo? No, to nevím. Proč nevím, co s tím, rád bych to nějak jako nakouknul a zabil tu T20 týničku. a A to není tak snadný. Po oni sem koukaj. Já taky sice mám, pokud se nepatu 10 stupňů skupin děla. Ale ten je jako je tady trošku komplikovaný, oni, oni jsou opatrní, jo. oni ví, že... Že teďka, že jsme jich tam zabili dost a že by asi neměli dělat nějaký kraviny, tak oni si to uvědomují docela dobře teďka. Takže je to složitý, no. Ale pomalu dochází čas, máme jenom 3 minuty, čas dochází, tak já to tady trošičku zrychlím, protože tady budou ještě takový manévry, který jsou s tím způsobem ne až tak záživný, takže že Black Prince tady kouká teďka, on by na mě nezvednul dělo, a jak je tady v na té tom, na tom, nerovince, na, na toho kopce, tak to dělo zvedne. Jak kdyby na rovince byl, tak to dělo nezvedne, právě proto mě trošičku mrzelo, že jsem mu nepodařilo překvapit dřív, když tam předtím najížděl, on nemáš tak dobrý zvednutí, ale by to bylo fajn ho překvapit. Teďka jsem se snažil hlavně, aby ta E25 neumřela, protože kdyby ta E25 umřela, tak to je úplně konec pro mě, to je fakt by byl úplně konec. teďka po jsem říkal, pro boho, oniž stří, tak teda se pětka chy umře a nevím, musím něco dělat, jo. musím buď najít najec, ale to si říkám, že tady neskopím, moc se pak neotočí, bude to špatný, tak si říkám, musím něco udělat, tak jdu něco udělat, tady nenápadně takhle si jdu z kopce, musím zabít tuto 20 jedničku, jdu na to, ta 20 neměla moc na moc dobrý reakce. Mně mi podařil zabít ten Black z místo, aby šel po roce 500 po mně, což mi docela i vyhovuje. Já jsem ho chtěl treknout, což se tak úplně vůbec nepodařilo. On dal teda podprůměr, pokud nemá no myslím, že má to děl, takže jo, podpůjme, což je fajn. Teďka by mě asi měl, teďka by mě, mě měl zabít, jsem mu dal jednu ráno, dal zase podpůjme, buď nemá to děl, nebo dal dvakrát podpůjme, takže jsem měl štěstí. Já jsem ho tady snažil tak nějak treko, což se mi vůbec nedařilo, když jsem možná měl jít spíš po poškození. Ale zdržel jsem ho dostatečně dlouho na to, aby E25, která má skvělý poškodní za minutu, ho nastříla. Nic teďka si říkám, sakra, teďka se otočil ten back Prince, tak teďka ho ta E25 neprobije. Ale probila ho naštěstí. A on docela dlouho, docela dlouho to mi přišlo, že nabíjel, že je možný, že jedna ta je z mých ran, že mu i poškodil emorek, Podívejte, že nějakou, nějaký kritický zásah jsem mu dal. Co to bylo za kritický zásahy, to nevím, ale fakt mi přišlo, že nabíjel docela dlouho, takže jsem mu možná poškodil emorek, nebo zřejmě nabíječe mu něco. A šestý ta 25. to stihl rozstřídat a bot fakt fakt hodně, hodně těsný. Fakt jsem si říkal potom, jestli se neměl spíš místo to, abych šel do toho pásu, se pokusit víc střívat, protože jsem mu mohl dát ránu navíc minimálně a ta rána mohla být klíčová. Přece tady to dělo má nízkou alfu a asi jen tak semičkou hevinu na ránu netreknu, takže no a to mě v tu chvíli už tak nenapadlo. No. Jsem to bral hlavně, jsem se ho snažil treknout a abych ho potom mohl zabít e 25. No, případně bychom mohl trošičku třeba i útočit, i když pochybuji s takhle pomalým tankem, ale kdo ví, že jo. Ale viděli že jsme to otočili nějak spolupráci s tou E25, která hrála poměrně dobře. opravdu <laughs> jsme hráli tak nějak to vytáhli, ani nevím pomalu jak. Jo, ona i ta E25 mi sama napsala, já jsem ji ani nestihl, já jsem chtěl taky, že ji napíšu a ani jsem to nestihl, chtěl jsem ji taky napsat, že hrál dobře, ale naště než jsem to stihnul já, tak mi ona napsala, že jsem hrál dobře, což je fajn, ple se většinou jako nestává, že by lidi byli ve vodku, po, psali pozitivní zprávy, většinou jsou to spíš takový no, zprávy, které by se asi neměly zveřejňovat, protože by to nebylo moc vhodný a slušný, jo, ale tak si to, nějak úplně neřeším, ale ty, ty pozitivní zprávy je málo, tak já se snažím, když to to minimálně spouhráč, občas si soupeř, spíš pohráč zaslouží, tak mu taky někomu něco napsat, protože vím, že to určitě potěší a... Rozšiřovat negativitu je jednoduchý, rozšiřovat pozitivitu, to je to, na co bychom se spíš měli zaměřit. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, že jsme si tady možná trošičku nostalgického vzpomínání, taky napište, jestli vám líbilo to, nebo jestli to nemá, to vůbec nezajímá a jdete jenom současnost a jak to bylo, je úplně jedno, protože samozřejmě je to, možné, možný, že to tady je já, tady starý dědek v úzovkách v, tom, v tom, z pohledu vodka, vzpomínám, ale vás to třeba vůbec nezajímá, kdo ví, no. já, já nevím. No, jinak výsledkněte v popisku videa, a já jsem gotový a čau.